Tak, krásný den, vážení přátelé, tak skoro po dvou hodinách se nám konečně povedlo dostat se do prvního tábora. Osvětím toho původního tábora, za chvíli si k tomu řekneme víc a musím vám teda říct, že teď se uklidňujeme s Berunkou. A to z jednoho prostého důvodu. Na nějaký individuál úplně zapomeňte, ten je možný o 16 hodin, takže neprojdete vůbec nic. My jsme přišli hned ráno před 7:30. Mají napsáno do 10, jenomže to vůbec neplatí. Od 1. května tady mají úplně nový pravidla, takže bez guida se sem nedostanete. Prohlídky jsou tady horší než na letišti. Nás vodou nepustili Poláky, jo. Takže selekce začala už na začátku. Ne, musím si z toho dělat legraci, protože já jsem opravdu vytočený Barunka, jak vidíte, tak se nechce už ani bavit, protože jako my jsme tohle to nečekali a mě nejde o ty peníze dohromady těch 13, to člověk jako rád zaplatí, jo. Ale co mě prostě jako šíleně vadí, je ten přístup teda. Ten jako teda musím říct, že věď, ten jako nás teda zklamal, to teda jako čumíme a doufám, že se za chvíli z toho otřepeme a budeme vám moci přinést nějaké informace, které vás zajímají, přátelé. S tím, že teda my jsme si vybrali polského průvodce, tak teď se za nima držíme trošku stranou a jsme mezi dvěma tábory v podstatě. Teď nemyslím jako koncentračními, ale mezi dvěma tábory průvodců, jo. A ono tady taky, že nesmíte jako samostatně nic dělat, nic mluvit. V podstatě jako nevím, jestli mi za chvíli zakážou i tu kameru. I když je tady napsáno, že teda zákaz telefonování, což je pochopitelný, ale zákaz natáčení tam není a ostatní lidi tady taky mají kamery, jo. Takže já jsem na to zvědavý, jak to nakonec bude. Každopádně, přátelé, abyste nekoukali na ten můj teďkon vzteklý ksicht, tak aspoň ty přímější Barunky vám takhle ukážu, jo. Ale já to přepnu a my tady jdeme podél té zdi a jdeme k tomu vstupu do tábora s tím nápisem Arbeit macht frei a já k tomu budu říkat jednotlivé záležitosti. Když si ukážeme tenhle ten kousek, já to potom zapauzuju a ukážu vám to až před tou branou, jo, kterou samozřejmě všichni znají. Teďkon se teda, přátelé, nacházíme na té hlavní štráse Glágru, kde vlastně tam byla komandatura, jo, ty vstupy a podobně. Tady jsou ty desky. Já teda si pomalu začnu. Takže co se týče Auschwitze nebo Osvětim, chcete-li jedna, hlavně hlavní tábor, kmenový tábor, je jedno, jak to nazvete, v podstatě pokaždý se trefíte správně, tak tenhle ten kmenový tábor byl založený v roce 1940, respektive takhle, v roce 1939, tady po obsazení Polska byly vojenský kasárna a už tady byly první zadržení, byla tady polská inteligence, byla tady část polské šlechty zadržena a byli tady ti, kteří samozřejmě bojovali proti Hitlerovi a proti těm všem hajzlíkům. Takže je jasný, že samozřejmě už to přeznamenávalo to, co se stane, s tím, že 27. dubna roku 1940 byl výnos Heinricha Himmlera a tím výnosem byl zřízen ten kmenový tábor právě Auschwitz I, s tím, že pověřencem v té době byl Hauptsturmführer, to znamená v hodnosti kapitána Rudolf Hess, neplést s Rudolfem Hessem, zástupce Hitlera. Jo, tam je rozdíl v tom příjmení a trošičku ve výslovnosti. A ten teda samozřejmě dostal za úkol to zřídit právě z těch bývalých kasáren. S tím, že teda ta výstavba probíhala poměrně dost nadivoko, nemyslím teď o těch kamenných baráků, kdy tady byly, ale těch ostatních, tak tam to byl velký problém a to z toho důvodu, že já musím šeptat, přátelé, já tady nemůžu řvát mezi dvěma skupinama. Takže to byl problém, protože oni mu nechtěli jako v podstatě nic dát, takže co si Rudolf Hess nesehnal, nebo Hess, abych to správně vyslovil, tak to v podstatě neměl, jo. To znamená, on to všechno dělal takzvaně na koleni, v podstatě kradl materiál, já to řeknu úplně na rovinu, jak to je. Byl tam velice jako omezený rozpočet
A v podstatě v té první fázi se opravdu počítalo s tím, že to bude zadržovací koncentrační tábor, že tady bude polská inteligence, že tady budou vojáci polské armády zadržováni po vpádu do Polska, že tady budou nepohodlní a tak dále. Ale už se to připravovalo na to, protože samozřejmě Himmler v roce 1940 už věděl o plánu Barbarossa, takže už se to samozřejmě chystalo na to, aby tady mohly být Rusové, jo, zadržení při plánu Barbarossa, ale o tom až za chvíli. To znamená, když to řeknu takhle jako trošku nadneseně, tak jako on to teda neměl jako vůbec jednoduchý to tady dát dohromady, protože k tomu prostě nedostával adekvátní prostředky. Takže on udělal to, že on si zajel do ostatních už koncentračních táborů, které byly v říši, v třetí říši, a vzal si odsaď vlastně to první osazenstvo, z kterých potom byla ta v uhozovkách táborová šlechta. Jo, to znamená, byli to ti kápové, byli to samozřejmě forarbeitři, byli to blockfíreři a ten nejstarší tábora, jo. Tomu se říkal Altereste a to byl vlastně vězeň s nízkým číslem. Jo? A většinou právě se jednalo o kriminální živly, to znamená takzvaný zelený, oni měli zelený trojúhelníky. To označení těch koncentračních táborů, přátelé, se převzalo od toho, co vymyslel Eike, jo? Už v prvním táboře v Dachau. A stejně tak, jak tady vidíte před tou hlavní branou, ten slavný, nechvalně proslulý nápis Arbeit macht frei, tak to nevymyslel Rudolf Hess, ale to vymyslel Theodor Eicke a oni si to převzali. Jo, to znamená, on to převzal a použil to tady. Bylo to na více koncentračních táborech, anebo se používal nápis jako například v Buchenwaldu, kde byl nápis Jedem das Sein, to znamená každému, co jeho jest. Jinak teda, přátelé, musím říct, že tady těch skupin je tolik, že to není továrna na smrt, ale to je továrna na peníze, jo. Řekněme se to otevřeně, proto tu změnu 1. května udělali, tak to jenom, abych to trošku odlehčil, jo. Každopádně tady už to, co je tamhle před námi, tak vidíte tu první část těch krematorií a plynových komor, ale jinak ty hlavní, jako jo, ty plynové komory, protože tady to bylo rozdělené na ten červený baráček, což byl takový cihlový baráček, potom se říkalo bílej, já nechci natáčet ty lidi, jo, takže vždycky s tím takhle cuknu, protože nechci provokovat tady ty průvodce. Jo. Tak tenhle ten první kmenový tábor, ten prostě nebyl určený jako hlavní k likvidaci, jo, už vůbec ne v roce 1940, ale bohužel byl určen k likvidaci prací, jo, což velmi záhy samozřejmě pochopili všechny ty společnosti v Německu, jako IG Farben a podobně, a začali využívat té otrocké práce. I to byl důvod, proč potom postavili Monowitz, to je vlastně třetí tábor, kde tyhle ty společnosti dělaly syntetický benzín a kaučuk. Jo. A jinak tamhle, jak vidíte vzadu a tohle, tak to jsou ty původní cihlové budovy, které tady právě byly už v době těch kasáren. Jo. To znamená, ty oni nestavili. Tady je ten nechválně proslulý slavný nápis, akorát proti tomu mám slunce. Takže já se zkusím takhle trošku dostínu, aby to bylo vidět. Tak, teď je to vidět. Takže buď to se to může přeložit jako prací ke svobodě, anebo práce osvobozuje. To je jedno, jak si to jako nazvete. Obojí překlad je správný. Jinak tam je teda halt, ještě někde taky bylo napsáno stoj, to znamená, bylo to i polštině. Tak a tady, jak vlastně se dostáváme dovnitř, tak po té levé straně, jak jsem říkal už předtím, tak tady je komandatura, to znamená, tady byla ta hlavní správa, tady sídlo, já to takhle ještě tady. Tak.
té druhé strany, tak tam byla ta nechvalně proslulá zeď, kde vlastně oni je stříleli, ale jinak to bylo u bloku 11. Jo, a já věřím, že my se k němu určitě ještě dostaneme. Jinak já se, přátelé, omlouvám, že takhle přeskakuju jak blecha z jednoho tématu do druhého, ale oni, jak tady chodí ty skupiny tady kolem nás, tak není jako úplně, chci říct, jako dokrát příjemný, ale možná můžu mluvit trošku hlasitějc, no. No, tak snad jim to nebude vadit, tak Barunka už mi říká, ať mluvím hlasitějc. Tak, jo, tady, jak jsem vám říkal, hot stoj, tak tady už je to napsaný. Tak jsou tady ty jednotlivé bloky s tím, že to označení těch bloků, vy si samozřejmě představujete takový ty dřevěný baráky, no ty jsou tady samozřejmě taky a rozhodně jich tady není málo, ale ty první právě v tom roce 1940, ty bloky, kde tím vedoucím byl blokový takzvaný, jo, což, jak znova říkám, býval většinou jako kriminálník, tak ten měl právě na starosti takovýhle blok, takovouhle jednotlivou budovu. S tím, že teda ten počet těch lidí tam se jako značně lišil. Jo. To znamená, někdy to bylo, dobrý den, jako přátel, začínám být vytočený čím dál tím více, jako tady prostě nemůžete nic už. Oni to prý udělali od toho 1. května. Tady si ukážeme ten apelplac, který byl na tom nástupu. Tam se taky ještě dostaneme. Jako oni tohle to dělají jenom z jednoho prostého důvodu, přátelé, jenom kvůli penězům. Jo? To nemá vůbec nic společného s tím, že byste někoho rušili a podobně, to je jenom prostě kvůli penězům. No. Tak, ale my jsme zaplatili, takže jako, doufám, že už nás nechají bejt. Jo. Tady docela rád jako natáčel, normálně. Veď, Barunko. Začíná to být jako šikanózní trošku. Tak, přátelé, jak jsme se to vysvětlili opět s policií, jako začíná to být srandovní spíš. Tragikomický, tak blok 14, tady jsou ty jednotlivé bloky, s tím, že znova zopakuji, že ty bloky, já vím, že drtivá většina z vás je představíte dřevěný, teď se mě na to ptala i Barunka, ano, těch dřevěných bloků je tady spousta, hlavně v Birkenau, ale tohle je ten původní kmenový tábor a ty bloky měl cihlový, každý ten barák měl svýho vedoucího, jo, to byl takzvaný blokáč, blokový se mu říkalo, a také měl svýho šéfa u SS. Bývala to většinou nižší hodnost a tomu se říkalo takzvaně Blockführer. Jo? To znamená, jak z té samotné táborové samosprávy, tak také z té správy toho tábora jako takového, tam vždycky byl jeden takovejhle zástupce. Zástupce toho staršího bloku, toho Block Ersta, byl takzvaný Štubový, ten měl na starosti ten klid jako na těch jednotlivých štubách, místnostech a tak dále, pokud si to tak dokážete teda představit. A byla to vlastně jakoby jeho opravá ruka. Velice často se to plete například s Kápem, ale Kápo, ten měl na starosti ty jednotlivé pracovní skupiny, nikoli v ty bloky. Jo? To znamená, to nebyl jako Kápo bloku, ale to byl Kápo té jednotlivé pracovní skupiny podle toho zařazení, v kterém to bylo a taky s tím vývojem. Jo? Ale my se teď prostě bavíme o roce 1940, to znamená, všechno tady bylo takzvaně v plenkách a začalo se to teprve zaplňovat. To znamená, první opravdu přijeli ty vězni, většinou zelení kriminálníci, ty přijeli z Německa, z Říše a ty potom tvořili tu takzvanou táborovou šlechtu a z nich se potom vybírali v té první fázi, kdy se ještě nepočítalo, že tady budou systematicky likvidovat, jo, ale já to řeknu teda hodně nadneseně, jo, ale jako napravovat. Jo? To znamená, opravdu vám se mohlo stát, že z té první části jste se ještě jako mohli nějakým způsobem odsud dostat. Jo?
to, jak jste se odsud mohl dostat, tak to samozřejmě taky záleželo na náhodě, na štěstí a tak dále, na vašem postavení, na to, kolik vaše rodina měla peněz a tak dále, jo. Ale nešlo v té první fázi a priori o Židy, jo. To znamená, nebylo to tak, že by se jako první brali Židé. Ty šli do těch jednotlivých get, jako máte třeba lodžské ghetto, jo, varšavské ghetto, krakovské ghetto, a takhle si můžete představit v každém tom městě nějaké to ghetto, jo, tak tam samozřejmě je začali soustředěvat Židy a to jsme teprve v prvopočátku. Nyní jsme uvnitř prvního bloku, který je součástí toho muzea a nepředstavuje ten blok jako takový, co tam bylo, ale uvidíte následně relikvie a mnohé z nich jsou i z tábora Birkenau. Přátelé, tohle vám musím ukázat, protože to jsou ty původní schody v těch blocích. Víte se, jak jsou vyšlapaný. To je prostě masakr. Na této šokující fotografii vidíte mapu, odkud do Osvětimi přijížděly vlaky. Na této desce můžete vidět, přátelé, kolik lidí bylo zavražděno jak v Osvětimi 1, tak Birkenau během působnosti. Cynická prohlášení, citace ministra spravedlnosti Třetí říše, který říká, že je třeba uvolnit životní prostor pro Němce. Na této fotografii můžete vidět ženy a děti přijíždějící v roce 1944 takzvané akci Dožínky z Maďarska. Na dalších fotografiích můžete vidět přijíždějící Židy z Maďarska právě z akce Dožínky, jak jsem před chvílí říkal. Je tam rampa třídění, to znamená doleva, doprava. Drtivá většina těch lidí, hlavně pokud šlo o ženy s dětmi, tak skončili rovnou v plynové komoře a následně buď to v krematoriích, a nebo byli páleni v jamách. Na následných fotografiích uvidíte cestu smrti, takhle bych to nazval, to znamená od naložení do vlaku a hnání strážními jednotkami SS až po vytřídění na rampě. Tohle to byla druhá rampa a opět jde o Židy z Maďarska v roce 1944. Drtivá většina, zvláště žen a dětí, starých lidí, šla šlaufem rovnou do plynových komor a následně do spalovacích pecí nebo spalovacích jam. Myslím, že si to nedokážeme vůbec nikdo představit, takovou situaci. Ten výběr, ten lékař údajný, a můžete si představit klidně doktora Mengeleho nebo kohokoliv jiného, kdo tam stál na té rampě a ukazoval doleva a doprava, to znamená buď to život nebo smrt, tak drtivá většina těch lidí končila smrtí a vybírali pouze zdravé, silné muže, kteří následně končili u takzvaného Sonderkommanda. Na videu můžete vidět maketu znázorňující plynovou komoru, cestu do plynové komory a následně mrtvol do krematoria. Ta obsluha je právě to Sonderkommando, o kterém jsem před chvílí hovořil a ještě o něm hovořit budeme. Následné fotografie znázorňují granulovaný cyklon B, který se původně používal k hubení vší a tady se používal k hubení lidí. Prázdné plechovky po cyklonu B. Neuvěřitelné množství hřebenů. Ošacení. Na videu můžete vidět nezměrné množství různých druhů protéz, včetně bohužel i dětských protéz. Těžko počítatelné množství hrnců, hrníčků, kufrů, které byly vytříděny v Kanadě. Kanadu si ukážeme v druhém díle v Birkenau. Tam se chtěl dostat každý, protože tam jste přišli úplně ke všemu, na co si vůbec můžete vzpomenout, protože ti lidé si to sebou balili do tábora.
nyní na videu vidíte množství bot. Je to nepředstavitelná hrůza, protože za každým tím párem bot se skrývá člověk, a to bohužel včetně dětí. Já myslím, že si to, přátelé, nedokážeme představit, protože ta hrůza je z toho videa úplně hmatatelná a nemám k tomu víc, co bych tomu řekl. Abychom té hrůzy neměli málo, tak na této fotografii můžete vidět dětské oblečení, které se zachovalo. Poněvadž nacisté v tom zase neměli až takový pořádek, tak první blok, který předali, byl 18 a následující byl 5, 4 a 7. A tady budete moci vidět ty slamníky, na kterých tam leželi vězni. V naprosto otřesných podmínkách, včetně sociálního zázemí, jestli se to takto vůbec dá říci, a v každé té místnosti mělo ležet až 400 vězňů. Já si to vůbec neumím představit, ale ta hrůza je zdrcující. Přesouváme se k bloku 10, takzvanému pokusnému bloku profesora Klauberga. To byl naprostý šílenec, který dělal gynekologické pokusy na ženách. A paradoxní je, že v té první fázi se ženy hlásily dobrovolně, protože měly úplně stejné jídlo, jako dostávaly stráže SS. Poněvadž, aby ty výsledky tohoto zvráceného profesora byly validní a uznatelné, tak ženy musely mít standardní váhu. Na blok číslo 10 navazuje blok číslo 11, takzvaný arestový neboli trestný blok. To byl nejobávanější blok v celém prvním táboře, protože jeho součástí mimo té nechvalně známé zdi smrti, kde postřelili tisíce lidí a zastřelili, umučili, pověsili, přes kozelce zmlátili, můžete si, přátelé, na tím představit cokoliv, tak se tam nacházely uvnitř takzvané díry. Ty díry spočívaly v tom, že tam byl úchylný dozorce, který patřil k Sicherheitsdienstu, ke gestapu, a byl to Maximilian Grabner, který tam vládl pevnou rukou. Bude tam vidět i pokoj, v kterém žil. A to, co se tam dělo, to si neumíme už vůbec představit, protože ta díra například spočívala v tom, že vy jste si nemohli sednout, lehnout, protáhnout se, vy jste prostě mohli jenom stát. Lidé tam umírali hlady a žízní a do toho byli mučeni právě na kozelci. Velice často se stávalo, že si vězni snědli vlastní jazyk. Tak, přátelé, po té exkurzi vnitřní, která bude mluvená, protože tam se prostě natáčet v podstatě nedá a bylo by to i neslušný svým způsobem, tak si tady baronka všimla jedné věci, která mě poměrně dost zaujala, to je to, že vlastně mně to přijde, ta organizace tady, jako velmi jako neslušná jako vůči třeba lidem, kteří tady, jim tady ty prarodiče jako zůstali, jo, že tady vlastně nemůžete jít jako na nějakou prostě pětu, jako tichou, a pokud jo, tak v 16 hodin, kdy nemáte absolutně šanci to stihnout, jo, takže to je takový jako dost zvláštní a ve mě to drží takovou pachuť trošičku. My jsme si tady prošli ty jednotlivé bloky, vy jste viděli to prvotní uspořádání, které samozřejmě s tím, které bude následovat ty následující roky, tak se už to bude jenom zhoršovat. Tak, tady byl profesor Karl Klauberg, já už jsem vám o něm, kdo mě sledujete další dobu, tak jsem o něm už měl takový video, respektive jsem ho zmiňoval, protože on dělal na gynekologii pokusy sterilizace a bylo to něco naprosto příšerního. Oni se do toho dobrovolně hlásili hlavně z toho důvodu,
na ten blok 10, že dostávali jídlo úplně stejné, jako dostávali stráže SS. Jo. Tak to byl ten důvod, proč vlastně oni do toho šli, ty ženy, a hlásili se nejdřív teda dobrovolně, pak už to teda dobrovolné nebylo. Jo. Ale on potřeboval pro ten výzkum, aby ten výzkum byl validní, tak potřeboval, aby ty ženy byly dobře živené. Jo. Takže až takhle dalece to byli schopni nacisti dotáhnout. Přátelé, tady vzadu vidíte tu strážní věž, které jsou známy prakticky ve všech koncentračních táborech. Co mě tady překvapilo, je to, že tady jsou nízké. Jo? Samozřejmě, kdo už to nemohl vydržet a není se čemu divit, tak skočil na tady ty dráty pod napětím a ukončil svůj život. Tamhle máme další strážnou věž na konci a tady je ten rozestup další strážní věže. Jo, znovu říkám, že proti tomu, jako jsou například v Dachau a nebo v Mauthausenu, tak mně přijdou tady ta strážní věž, teda konkrétně mně přijde jako velice nízká. Jo? Toto. Ale tak to může být taky jenom nějaký jako dojem. Jinak tady ten blok 11, já nechci zabírat ty lidi, tak ten blok 11 to je trestný blok s tím, že teda tady potom bude zeď určitě, kde oni je bohužel stříleli a tak dále. Zároveň tady sídlilo gestapo, politické oddělení, které v podstatě nepodléhalo veliteli komandantovi tábora, což teda například Rudolfa Hesse i ty další jako dost štvalo, protože vlastně neměli nad tím žádnou moc. Jo, tak to je taková jenom jako zajímavost a samozřejmě tady z té zlovůle skončil prakticky kdokoliv. Tak přátelé, poté co jsme byli opět upozorněni, jak nefotíme, i když jsme vůbec nic nefotili. Jako, musím říct, že fakt jako těžko skrývám jako zlost, protože bych vám rád ten dokument přinesl opravdu jako pěkný a ucelený, ale je to velmi, velmi složité. Tady je ta zeď, o které jsem vám hovořil, kde vlastně odsad z těch děr, tady dole byly ty díry, to jsme tam nemohli natáčet samozřejmě, tak to dejme tomu ještě jako chápu, i když si myslím, že to je velice důležitý pro mladou generaci, aby to věděla, jo, ale čím víc těch zákazů si budeme dávat, tak tím to podle mě jako bude horší, jo, to si jako moc jako nepomůžeme, jo, ale dobře. Takže tady byla ta arestová zeď a teďkon to se jako strašně liší, přátelé, jo. Některý prameny říkají, že tady bylo zastřeleno 11 000 lidí. Některý prameny říkají, že tady bylo zastřeleno 17 000 lidí. Ono to je v podstatě jedno, protože od takovýhle čísel je to statistika. Ale každý ten lidský život, to byla naprostá tragédie, hlavně tady dole v těch bunkrech, který jsme mohli vidět, tak tam byla taková jako mučírna, kterou zrušil Liebehenschel. To byl vlastně druhý velitel, potom byl Bär, třetí, tak ten to okamžitě zrušil, to stání tady, jo, to znamená, tam vlastně ten trest spočíval v tom, že vy jste si stoupli prostě do prostoru, kde jste byli rádi, že jste vůbec roztahli lokty, nemohli jste si sednout, nemohli jste si samozřejmě lehnout, nemohli jste nic a tam jste umřeli hlady a vysílením samozřejmě, jo. Jinak tady pevnou rukou vládl Maximilian Grabner, jo, což byl opravdu jako vyšilutý hovado, nemám jako víc, co bych k tomu dodal. Jo, takže takhle ještě to ukážu, tak aby to bylo bez lidí, tady nahoře. Blok číslo 11. Tak přátelé, tak jsme se přesunuli k dalším blokům. Míjeli jsme tam Appellplatz, jak jsem zmiňoval. Jako řeknu na rovinu, že silně pochybuju o tom, že tady ta tráva byla takhle krásně zelená, jako v tomto nebyla určitě. Ale to už je jiná věc. Každopádně, když tady ještě si vezmete, jako, tak si můžete říct takzvaného individuálního průvodce, to jsme tam teďkon viděli, tak to jsme možná měli jako učinit, ale musím říct, že ta naše průvodkyně je úplně v pohodě, nechává nás být, ale furt nás trká ta za náma. Takže doufám, že už nebude mi nic říkat, protože už to fakt jako začíná mít plný zuby. Tak, tady vidíte tamhle ty pozůstatky ještě částečně, co jsou z krematoria. Tady v té první části s tím, že teda do toho krematoria šli samozřejmě ty chudáci, kteří tady zemřeli na nemoci, po arestu, zastřelením a tak dále. Jo, to dokonce ještě část se vozila do města Osvětim. Jo, to znamená, ne všechny se jako pálili tady. Těch prvopočátcích, jinak musím teda říct, že to tady je strašně chaoticky uspořádaný a vy vlastně v podstatě v prvním baráku okamžitě se bavíte o roce 1944
a příjezdu do Březinky, která tady vůbec není, jako teda 4 km odsaď, jo. Takže pro člověka, který to nezná, tak to bude na něj působit strašně zmatečně. A já se budu snažit to prostě co nejvíc uspořádat tak, abyste to pochopili, jo. Znamená, poskládám to video trošku jinak. Jo, už jsme se o tom s Baronkou bavili, protože jinak z toho nic nepochopíte, jo. Prostě začínat rokem 1944 je naprostá blbost. Jo, to si jako řekněme prostě otevřeně, kdy jsem přijížděl do Birkenau, 4 km odsaď do Březinky, maďarští židé. Tak tady je jedna z budov, která teda není velitel, že jo, ten byl bokem, jo, ale byla tady správa, byly tady vyšší důstojníci SS. Tak, ještě vám to ukážu takhle v okolí, co budu moci, než mě zase přijde nějaký policajt a přetáhne mě přes záda. Ne, to snad se nestane. Tak, ubytování pro posádku. Tak a tady dříve byl přímo ještě zvlášť barák gestapa, kde sídlili. To znamená, jak jsem říkal, předtím blok 11, kde mučili a díra a stříleli Maximilian Grabner, a tady byla přímo budova gestapa. To nepodléhalo veliteli tábora. Komandatuře byly úplně jako zvlášť a spadaly většinou pod SD Sicherheitsdienst. Tady můžete vidět ty koleje, na kterých byly vozíky s těmi mrtvolami, a teď vidíte zvenku krematorium. Ještě jednou krásný den, vážení přátelé, moc vás zdravím s Osvětimi. A nacházím se na místě, které, jak vidíte, není hojně naštěvované a takzvaně jde mimo ten mainstream. Ale je to dost teda zvláštní věc, protože když se takhle podíváte za mě a já ještě udělám obrat na druhou stranu, tak toto nejsou jen tak nějaké obyčejné koleje, ale to jsou koleje, které vedou do Osvětimi a následně vedou do Březinky, zhruba nějaké 3-4 kilometry za mnou. A nevšiml jsem si, že by to tady někdo naštěvoval nebo že by to někoho zajímalo, ale musím říct, že to je přesně ta věc, která vlastně tvoří ten celek a zároveň začíná a i uzavírá ten kruh, protože nebýt takovýchto kolejí, tak nebylo možné transportovat ty lidi do Osvětimi a do Birkenau. Takže přátelé, tímto se s vámi definitivně loučím s Osvětimi, z města Osvětim, a musím říct, že jednou a stačilo, asi to nebudu absolvovat znova. A to, jak zpřísnili ty podmínky, to, jakým způsobem se tam chovají k návštěvníkům, je podle mě neuvěřitelné a nemělo by to takhle být. To je můj osobní názor, nemusí se mnou někdo souhlasit, ale já si říkám, že jsem těch táborů už navštívil poměrně dost a jde to dělat i jinak a jde to dělat i celkem jako víc, bych řekl, v pohodě. Je z toho masová turistika a je to místo továrna na smrt, tak továrna na peníze. Přátelé, mějte se krásně.